Dámy a pánové, ačkoliv to vypadá, že bude pršet, myslím, že to vůbec nebude blbý. Z Marty Isové bude Gary Halliwell. Marta v paruce, no. Humidity is rising, barometer is getting low. According to our sources, the street's the place to go. Marta Isová jako Gary Halliwell. Gary Halliwell. Nezlobte se na mě, ředitelé redakcí počasí ve všech televizích, ale prostě takhle má vypadat předpověď počasí. Já když se dozvím, že bude celý den chcát, tak chci prostě nějakou kompenzaci za to. A tohle bylo přesně ono. Mně nevadí, že bude celý den pršet, já stejně budu celý den v posteli a budu se na to znova a znova koukat. Takhle dobře to má děláš. Vypadat. Tak, Pavle, já... můžeš začít. Aha, to je nezvyklý. Já jsem, jak jsem v obraze někdy a někdy zase nejsem, tak tady jsem částečně v obraze, protože já jsem tu slečnu asi znal právě jenom tak, jak jsi ty studoval. Ano. A teda já jsem se na ten klip díval, ten jsem studoval dobře. A říkal jsem si, jak to ta Marta udělá, aby vlastně to oduševnělo, jakoby úplně potlačila a ona to úplně skvěle potlačila. Takže prostě byla to ona. Děkuju ti, Pavle. Já musím Martu pochválit, to už se jí 3 týdny strašně daří to potlačovat. Musím říct, my jsme z ní úplně nadšení. Viď, Martíku? Děkuju tak, vám, vy jste milí. Kubo? Bylo to moc pěkné, taneční. Ty jak máš přirozeně ten hlas posazený níž, tak jsem si trošičku možná všiml, možná mě opraví, že některé ty výšky možná ti dali trošku potíže, ale
to té soutěži patří, já tak nějak jsem v těch spodních partích velmi spokojen, celé pěkné. Hlasových, myslím. Ivo. Hlasových, spodní. Tak vzhledem k tomu, že Marta ráno nehovořila ještě, tak proto to bylo. Ty jsi nemocná. Ano, ona je chorá. Ona je chorá. Já jsem ráno nevydala ani hlas. A nebýt. A děkujeme teď v této chvíli. Já jako biožena děkuji všem chemickým prostředkům světa, že vůbec Martička tady teďka je a že vůbec mohla zpívat a zaspěla to fantasticky. Děkuji. Ale hlavně teda musím říct, že ty máš takovou vlastnost, že ty to neskutečně jako odtančíš, ono to vypadá jako, že nic odopsáš a ty to opět v pohodě udecháš, což je neskutečný. Ale chtěla jsem říct, že navážu teda na kolegu Lišku, že vlastně se mi líbilo, že jsi mě opravdu přesvědčila o tom, že to je skvělá záležitost, když z nebe budou padat v průměru 90-kilový muži, že se v podstatě nikomu nemůže nic stát. Bylo to fantastické, děkuji. Děkuji ti. Děkujeme. Janku, no, pro mě prosím, Martička je dneska, jako, že se dostavila zástupkyně dorostenek ze Spartakiádního stadionu a... A teď to tady bylo. A já teda musím říct, že já opravdu jsem sledoval s napětím, jestli to vydrží s dechem, to si teda vydržela jako úplně zdatně a musím se připojit tady k Pavlovi, že opravdu jak v sobě dokážeš potlačit to duševno a vystrčit tu animalitu. V dnešní době je opravdu vzácný, že se nějaká žena jako přizná k tomu, že je ráda obklopená muži v jakýmkoliv množství. Prostě. Ano. To je vzácný a my si toho vážíme a tohle budeme vysoce hodnotit. Děkuji vám. Děkujeme. Marta Jisová jako Gary Halliwell. Více videí zdarma na novaplus.cz.